diváci, srdečně vítám ve studiu Martina Foldu. Ahoj, buď u nás vítán. Ahoj a zdravím diváky. Rádi tě tu vidíme téměř po roce. No, po tři čtvrtě roce. Buď vítán, Martin mimo jiné, teda jsi coach, výborný lektor. A co bych ještě tak na tebe řekla? Terapeut? A hlavně ochránce planety. To je to hlavní, čím začneme, viď? Ochránce planety. Máš jí moc rád? Mám. A čím dál tím víc. Ano, to jsme dva. Nejdřív nám řekni, jak se máš. Mám se výborně. Čerstvě jsem znovu otcem. Takže si to užívám. Užívám si to i více, dá se říct, než u prvního dítěte. Protože určitě vnímám tu rozdílnost právě v té stabilitě vlastně té pozice toho otce, protože před lety sám jsem řešil plno věcí a nebyl jsem vlastně v té pozici, takže určitě i ta práce na sobě nebo tu techniku, kterou jsem vlastně vytvořil na bázi toho kódování nebo takových těch inkarnačních záznamů, tak i sám sobě, což by tak správně mělo být, jsem byl schopný pomoci, abych se konečně postavil do té pozice otce a musím říct, že si to užívám úplně jinak. Je to vidět i na klidu toho dítěte, na funkčnosti, pozornosti toho dítěte, že to je tak, jak to má být. Takže je hezký, když to je i přesně s tou planetou, když každý ve své pozici prožívá to své štěstí a využívá potenciál toho života, tak všechno je krásný. No, ne, nadarmo se říká, že na tom prvním dítě se učíme. Že vlastně to první dítě je takovým nástrojem pro to, abychom se našli a naučili se být rodičem. A to druhé, to má jednodušší, že? Má. Určitě, i když jsem se zaměřoval tady na tu vůbec jakoby na to postavení té rodiny, tak jsem tam vnímal, že to první dítě je často, jak se říká, problematické, protože samozřejmě dá nejsilnější i takovýto zrcadlo jakoby těm rodičům. Přesně tak. Ale jde tam i o to, že rodiče jsou na něco zvyklí, jedou nějakým životním stylem, pak se narodí dítě a najednou plno lidí okolí je začne poučovat, stavět jakoby do té pozice, jak by to mělo být, že by neměli s dítětem nikam chodit. A přitom to byly, třeba řeknu, pár, který chodil furt do lesa, do hor, jo, a takovýhle, a najednou jsou s tím dítětem doma. Jako kdyby to v podstatě to mateřství bylo nemoc. A tam jde o to, že vlastně to dítě, jak bylo zvyklý na to všude někde bejt, tak najednou doma má jako ponorku a najednou se změnil vlastně princip celého života, protože ono počítalo, že s těma rodičema bude chodit taky po horách, v podstatě dá se říct od začátku. A najednou je doma. Proto vlastně pak, když ty lidi mají druhé dítě, tak to dítě je vlastně klidnější, protože je zvyklý na to domácí zázemí. Jo, takže tam je to, jakoby řeknu, i tady z toho pohledu, že to dítě vlastně na co je zvyklý. A je to krásně vidět teďka u dcery, co se nám narodila, že večer byla taky trochu neklidná a v okamžiku, kdy manželka na tom velkým nafukovacím míči začala skákat, tak se sklidnila. Protože vlastně ke konci toho těhotenství, aby si rovnala vlastně to SI skloubení a tu pánev, jak se otevírala, tak vlastně cvičila na tom míči, takže malá si vlastně zapamatovala ten pohyb takhle. Takže když chováme jakkoliv jinak, tak ona potřebuje nebo uklidňují ji a paradoxně vlastně ve stejný čas, jako to bylo v těhotenství, vlastně to skákání na míči. Jo, protože to dítě to vnímá. Tam určitě nesouzním s tím, jak někdo řekne, to dítě nic nevnímá. Naopak, to má tak úžasnou jako vnímavost. I to třeba šesti nedělí. Jo, je tam, to šesti nedělí totiž právě z mýho pohledu není braný, že s tím dítětem máme být doma. Ale to dítě má být v okruhu vyloženě jako úzký rodiny, jako otce, matky, třeba sourozenců, aby mělo prostor si to nacítit, že jo? Protože v okamžiku, kdy začneme chodit k rodině, oni si to dítě přikládají, každý si ho chová, tak to dítě má takovej zmatek, že vlastně neví ani kdo je kolikrát jako otec nebo matka. Protože když kort to dítě je první, tam je zajímavý, že třeba ty ženy si nebo kolikrát tam řeším, že mají takovej pocit a strach vlastně z viny, aby něco neudělali špatně, aby to dítě nevzali jako jinak, jo, aby mu to neublížilo, nebo dítě brečí a ta matka je pomalu jako rozhozená, jestli ona něco neudělala. A tam je zajímavý, když přijde třeba její matka, nebo třeba i matka od toho otce, tak ta už má nějaký děti za sebou. A ta přijde a dítě prostě veme s jistotou a prostě tohle. A tam kolikrát dochází k tomu,
že to dítě začne jako matku vnímat vlastně tu babičku. A pak to přesně probíhá i tak, že vlastně v té svý, jako řeknu, nepozici právě stojí pak ta žena, není tam ukotvená v té matce a to dítě vlastně pak k ní nemá úctu, pokoru a ohleduplnost. Takže tam je fascinující, že vlastně to dítě pak v tom, třeba řeknu i věku, kdy už jako rozumí, mluví nebo takhle, tak neposlouchá vlastně svoji matku, protože jí má jako sestru, takže tam jsou narušený ty vztahy, ale přijde babička, ta řekne něco jednou a to dítě automaticky přepne a poslouchá. Hmm. Takže i celkově tyhle ty pozice je to hodně zajímavý. Letos i samozřejmě skrz tu tématiku mýho jako života jsem se na to jako zaměřoval, začalo mi to jakoby chodit. A úplně úžasný jakoby věci, které jsem přitom poznával i při samotném jako porodu, i skrz zvuk. Jinak třeba vnímám, že teďka je období jako naladění se a doladění se vlastně do jednoty s fyzickým tělem. Je zajímavé, jak se teď to fyzické tělo nám otevřelo, ale úplně v jiný úrovni. Což bych vlastně dneska chtěl vlastně tady rozebírat. I takový ten název vůbec, nebo jak to pojmout dneska i tu debatu, takový to kolektivní vědomí lidstva versus jednotný vědomí vesmíru. Protože tam rozděluju i pak třeba při těch terapiích takovou moudrost. Formou té analýzy, něco takového, jako když jsme pak chodící encyklopedie, co máme všechno načtený, co kdo říká a takovýhle. A moudrost nadhledu, což je vlastně pak intuice. A teďka vnímám, že je obrovsky důležitý se opravdu odprostit od všech těchto analýz a oddat se vlastně té moudrosti skrze tu intuici, skrze ten nadhled, kde nám přijde něco a kde je důležitý to neposuzovat a neanalyzovat, jestli to je reálné nebo není. Mm-hmm. Ale právě tímhletím i pomoct tomu mozku, aby se vlastně dostal do pozice zázraku, aby přestal analyzovat a vlastně, což vnímám i jako nejstěžejnější smyslem našeho života, se dostat do pozice štěstí a vlastně jakoby užívat si to štěstí toho života, aby přesně tam byla ta forma toho zázraku a ne, aby jsme analyzovali a hodnotili to. Ale to, ta forma toho štěstí, i když lidi to teoreticky ví, tak se jim to nedaří vlastně jako ukotvit do toho života. A tam to právě dělá tohleto základní jako postavení. V tom, že, protože oni jsou jako chycený v tom kolektivním vědomí lidstva, kde my chytáme tyhle ty různé přesvědčení, kde i pak třeba to nazývám takový vyloženě nechci říct vyloženě ezoterický nebo takhle, ale plno lidí to bere takový to myšlení a tohleto, ten ezoterický směr. Kdybych to bral jako podle toho, tak řeknu, že to je vlastně ezoterický fake. Jako co se říká, že když něco chceš, musíš se snažit, musíš si to vlastně jakoby vydřít, vybojovat, musíš ty udělat první impuls, ale tohleto přesně v té intuici, v té moudrosti, v tom nadhledu, tohleto vlastně neexistuje. Jo, protože tam to přijde každému člověku třeba jinak a najednou ten člověk, a vnímám tam, že to vychází i z takových základních pozic, co rozebírám celkově v práci, že všichni lidi máme základní pozici dítěte života, kde miluju tu vlastně jakoby tu souhru, jak to je krásně vidět, jak v tom materiálním, tak i v tom duchovním životě. To znamená, že třeba přesně dcera se narodila a ona je vlastně přirozeně hlavně ukotvená jako skrze nás, skrze otce, skrze matku. Důvěřuje nám. Takže my, jak vnímáme ten život, jak cítíme ten pocit bezpečí, důvěry a jistoty, tak to ona si kopíruje. Ale v podstatě tam je dokonalost toho, že pak začne chodit, začne se pohybovat a my ji vlastně vodíme za obě ruce. Že dáme prsty a ona vlastně se drží. Ale tam je nádherný, že jsem si nacítil jako, nebo dal jsem si jako by myšlenku, kde přechází takový to předání toho dítěte vlastně jakoby řeknu matce zemi a otci vesmíru. A tam je to nádherný okamžik, kdy se mi to zvědomilo, že v okamžiku, kdy to dítě najednou získá tu důvěru, tu stabilitu a najednou se tou jednou rukou pustí nás, tak tam je úplně úžasný to myšlenkou dát do toho předávám ti matko zemi a otci vesmíru s důvěrou a s láskou. Pečuj o ní tak, jak my jsme s láskou o ní pečovali taky. A tam je úplně krásně cítit to uzemnění a ta propojenost vlastně toho dítěte, aby jsme to předali. A tam je úplně dokonalá ta symbioza toho, že vlastně otec v té rodině dělá takový ten ochranný štít, že jako kdyby řeknu obrazně řečeno, žena kojí a ten otec je nad nima a chrání je, aby tam potenciálně nic je nenarušilo. A tohle to je vlastně i otec vesmíru, ten na nás dohlíží a ten nám přesně pak podporuje skrze tu vnímavost, skrze tu
intuici a tyhle ty věci, že třeba máme naučenou nějakou trasu a z ničeho nic nám přijde, ale dneska tudy nechoď, jdi jinudy. Jo? Což třeba i vtipně s jednou klientkou jsem jí to vysvětloval a ona říká, no tohle se mi přesně stalo. A řekla jsem přesně, skočila jsem do té moudrosti skrze tu analýzu a řekla jsem si, ne, proč bych chodila jinudy, když tudy to mám nejkratší, že jo. Tak šla tudy, no a oni ji okradli, že jo. Jo, a což je přesně ono, což jí došlo, že asi to byla forma jako ochrany, že jí to mělo vést jinudy. A zase u ženy, tam je fascinující, že žena to dítě kojí a díky tomu kojení to dítě roste. No ale vlastně dokonale matka země, tím, že všechny suroviny jsou vlastně z matky země, tak ono to dál pokračuje. Takže tam je úplně nádhera přesně tohleto, jak je to dokonalý, jak úplně i přesně ta dokonalost jakoby všeho tam je. Prosím tě, co poradíš lidem, kteří nedokážou stíšit svůj rozum? Hodně lidí jsou zvyklí fungovat jenom přes rozum, přes, jak se říká, analýzu, syntézu a nedokážou přepnout na tu pravou hemisféru, na ten klid, na to vnímání těch vyšších nuancí, na tu intuici. Co jim poradíš? Jak mají sklidnit a stišit a vypnout rozum? Nebo aspoň sklidnit? Rozumím. Tam je hlavní problém v tom, že my jsme nějakým způsobem právě jak se zaměřuju, nebo jak ta moje práce je, že se dokážu naladit na ty inkarnační záznamy. Tak tam v podstatě, aniž bych se člověka ptal, tak mu vydiagnostiku vlastně, čím je v životě zatížený. Mm-hmm. A to nám vlastně, jakoby řeknu, určuje, dá se říct, tu omezenost vlastně v tom životě. A tam je zajímavý, že pokud ten člověk má zatížený to naslouchání, vnímání a vedení toho života, ano. Ten člověk cítí, nebo takhle, ten člověk vlastně necítí nic. Je hodně yangový. No a je tam vlastně vůči tomu vyplej a tím, že se tu zátěž, ty programy té zátěže je podporovanou tou negativní energií, protože já tam hlavně klientům nebo takhle svým lidem, který jakoby řeknu souzní s tím, co dělám, chodí třeba ke mně a takhle, pracujeme na tom, tak přesně chápou to, co je důležitý, co já vlastně jako řeknu, na co upozorňuju, že vlastně v tom životě existují dvě základní energie. Pozitivní a negativní, když to nebudu rozebírat jako vyloženě do detailu dál. A tam jde o to, že ta negativní energie zneužije vlastně naší disharmonii, zesílí ten program, aby my jsme vlastně neobjevili v sobě ten vnitřní potenciál. Takže mojí prací je vlastně z těch záznamů vyjmout tuhle tu negaci a toho člověka jakoby podpořit do toho, aby tam vzešly pozitivní jeho silné stránky. A v tom okamžiku se ten člověk otevírá a v podstatě já, co mu říkám, co ho zatěžovalo, co tam měl nastavený, tak doufám si říct, 80% ty lidi opravdu vědomě o tom věděli. A ví to, že je to obtěžuje. V něčem si pomohli, že řekli, dokázala jsem to zpracovat, ale jako když to vědomě nekontroluju a nehlídám se, tak vlastně mě to obtěžuje znova. A to je přesně to, co já nechci. Moje práce je o tom, jakoby lidem pomoci se z toho vymanit. To znamená, já to smažu a najednou ten člověk cítí volnost a už se k tomu nemusí vracet, protože on jako je úžasný, že lidi si aspoň dokážou pomoct, že třeba i tu myšlenku si navedou jako jinam, ale furt je to vlastně špatně. Protože oni i na to, aby navedli tu myšlenku jinam, a nebo už jenom i skrz to, že vlastně jakoby řeknu, jdu po cestě a furt se musím ohlížet dozadu, jestli za mnou něco nejde nebo neběží, jestli mě něco nechce doběhnout, tak furt je tam neuvěřitelná spotřeba energie. A v okamžiku, kdy my to vlastně odtrhneme a nastavíme tam, právě já jsem i schopný myšlenkou jim stáhnout něco jako aplikaci, to, co jim tam přesně chybělo, takže já jim tam stáhnu ten pocit bezpečí, důvěry a jistoty a oni to v sobě, jako kdyby řeknu, se to neučí, ale rozpomenou si vnitřně, co je vlastně pro ně přirozený a v ten okamžik to cítí a najednou mají pocit, že se už ani nechci koukat dozadu a najednou cítí ten tah jakoby dopředu do toho života. A tohle je vlastně cílem, což se otevřelo i je to asi už zhruba rok a půl, co i lidem pak většinou to vychází při druhé terapii, pojmenoval jsem to i manuál života, kde v určitých oblastech života jim vypíšu i jaký silný stránky vlastně v sobě mají, což mě naplňuje teda jako nejvíc, jo, protože samozřejmě i sám bych nejradši říkal lidem jenom pozitivní věci, jo, ale vlastně ta práce právě, aby jsme mohli prožívat ty pozitivní věci, tak musíme právě odstranit tyhle ty bloky, aby jsme našli a objevili sami sebe.
A tam třeba i v oblasti té práce jim vypíšu jejich silné stránky, které vlastně oni potřebují v té práci uplatnit. Protože ta práce není o té činnosti, ale je tom uplatnění sám sebe. A třeba teďka řeknu příklad. Měl jsem ženu po terapii na dálku přes telefon a u ní tam třeba byla tak dominantní, jakoby řeknu, dávání lásky. Jo, což člověk jako v ten okamžik jako jsem nebyl schopný, nebo neproběhlo mi, protože mi to neprobíhá u každého třeba obraz, čemu by se mohl věnovat ten člověk a tak. Ale prostě byla tam tak dominantní síla jako dávat lásku. A ona v ten okamžik jí to úplně dojalo a řekla, ale to já dělám. A já říkám, prosím vás, co děláte za práci? A ona říká, že má, říkala, že si zařídila obchůdek a dělá palačinky. A ona řekla, že vlastně jako ty, že v podstatě k ní lidi chodí a vyloženě nikdy nevěděla, co jí nejvíc na tom jako naplňuje, ale cítila vnitřně úplně silnou energii jako do toho srdce, když ty lidi za ní přišli a řekli, jenže vy tady v tom městě, vy jste jediná, kdo ty palačinky dělá s láskou. Hmm. Takže oni šli přes celé město a to je přesně ono. Ona, i kdyby mi dělala jinou činnost, kde třeba řeknu, dokáže víc dát té lásky, tak vlastně přejde a může přejít. Jo? Ale ona vlastně se našla v těch palačinkách tím, že ty lidi to takhle vnímají a konkrétně ona sama vědomě, když to dělá, tak říká, aniž bych to tušila vědomě, že tu energii mám v sobě, tak já jsem to vlastně takhle dělala. Protože měla výhodu jako toho, že to vnitřně nějakým způsobem cítila. A ten člověk, když to pak ještě skrz ten manuál, skrz i další věci vlastně si posílí, tím se vlastně ještě víc rozzáří a je to krásně vidět i v té prospěšnosti té práce. Což je nádhera, když by si vemu, že by tam byla prospěšnost, že by jsme každý dělali, co nás baví a naplňuje, tak to už jenom ta představa je neskutečná. Třeba toho jednou jako lidstvo dosáhneme. Doufám. A určitě vnímám, že k tomu spějeme, i když jsou samozřejmě tady skrz i třeba dnešní koronu, že nás to má tendenci, jako kdyby řeknu, stahovat. Jo? Určitě tam vnímám, protože když si vemu, tak za loňský rok opravdu vnímám, že tam byl největší za poslední roky, nebo když takhle jako pracuji, nebo vnímám samozřejmě ten život jinak, tak loňský rok byl úžasný, co se týká štěstí. V létě nebo kdekoliv je obrovský rozvoj sportu. Jo, neuvěřitelná škála. V podstatě teoreticky sportovat si dneska dovolí každý. A skrze ten sport, jak se rozhejbeme, jak je tam víc kyslíku jakoby v těle, automaticky i z této části nám to podporuje to štěstí vlastně v životě. Takže tam vnímám, že vlastně jako to vypadá, jako kdyby jsme řeknu, byli až moc šťastní. To znamená, i třeba teoreticky mohli jsme se vymaňovat z nějakých jako disharmonií, nějakých nemocí. A bylo potřeba, jako kdyby řeknu, z nějaké strany nám to zase vzít. Že? Což když jsem se i sám jako díval energeticky na nastavení vlastně tady vůbec toho, co se děje, už v prvopočátku, když to pak začalo, nejdřív jsem se tomu vůbec nechtěl věnovat, ale klienti, jak se mi třeba, který ke mně jako chodí díl, tak se ptali, jaký je můj názor nebo takovýhle, jak jsem se na to díval a jako první, co mi vyšlo, tak vlastně zneužití Matky Země. Jo, což i takhle jsem jakoby vnímal, to znamená energeticky jako mi bylo jasný. Energeticky jsem vnímal, že tohle by nikdy Matka Země jako dohromady nedala. Jo, že i kdyby to bylo skrz jako zneužití třeba řeknu nějakého zvířete, ať jako netopíra nebo čehokoliv, tak to bylo vždycky v nějaké jako vzdálenosti od sebe, že by se to nikdy nespojilo. Ale vlastně skrz lidskost a hlavně skrze po takové, co vnímám jako nejdominantnější negaci, je ta touha po té moci a manipulaci, tak vlastně, jakoby řeknu, ty to dávají, jakoby řeknu, dohromady, že jo? Protože všechno vzešlo z Matky Země. Jo? Všechno vlastně, co tady máme, po čem šlapeme, co využíváme, co je i bohužel, ať třeba chemicky upravený a škodí nám to, nebo škodí to přírodě, tak všechno vlastně je původem Matky Země, že jo? Akorát my jsme skrze tu touhu pomoci a manipulaci přišli na kombinaci, jak toho vlastně zneužít a jak to zničit. Jo. Martine, co vlastně pro tebe znamená štěstí? Jsou třeba lidé, kteří mají plný konto peněz a velký dům a připadají si šťastní, protože dosáhli svých přání a snů, aby teda byli bohatí a aby byli mocní, tak oni to vnímají jako štěstí. A ty, pro tebe je štěstí něco jiného. A jak ty vnímáš štěstí? A co si myslíš, že tady na planetě Zemi
je to zdravé štěstí? Perfektní otázka, protože to štěstí má každý v přirozenosti jinak. Tam to krásně vychází i z těch pozic. Tam je zajímavý, že když narazím při terapii, což třeba už cítím při tom prvním sezení, že člověk má takovou, jako řeknu, vyšší pozici, já to nazývám, nebo přišlo mi to jako hlasem, že to mám nazývat pozicí dítěte štěstěny. A to je vlastně nadstavba té přirozené pozice, kde se vlastně rodíme všichni toho dítěte života. Kde jsme základně propojení s matkou zemí, s otcem vesmíru. To je prostě základ všeho. Tyhle ty lidi, kteří jsou v té základní pozici, tak oni dokážou štěstí vnímat i na bázi spokojenosti. A je to v pořádku. Ano. Ale já, tím, že já sám mám tu pozici dítěte štěstěny, tak já nedokážu v životě být spokojený. Pro mě spokojenost je málo. Někdo, jako poznal jsem lidi, kteří mi třeba řekli, no jestli to není ego. Jo, i v nějakém partnerství jsem měl, že když jsem něco materiálně chtěl, tak mi ta vlastně partnerka řekla, no to by si chtít neměl, protože to je ego. Jo, ale v podstatě říkám, pak mi docházelo, ale říkám, kdybychom se ale takhle chovali všichni, no tak jako 80% lidí nemá ani práci, že jo? Protože plno lidí ty věci vyrábí a říkám, lidi, přece mělo by to být jako o tom, není to o tom, že někdo je šťastný tím, že jenom si sedne v přírodě a podívá se, jakoby řeknu, do té přírody a je šťastný. Je to hezký, ale třeba někdo má to štěstí jinak. Já třeba řeknu, já osobně mám to štěstí jako přirozeně daný v tom, že já si vyjedu třeba nějaký kopec s offroadovým jeepem, sednu si na tu kopotu, rozhlídnu se a v tom prožívám to štěstí. To znamená to štěstí i pod tím, že mám pod zadkem toho jeepa. Jo? Protože jsem našel, furt jsem si to jako kdyby zakazoval, protože jsem byl učený a právě skrz to kolektivní vědomí lidstva jsem vnímal, že ty materiální věci je jenom taky touha po té moci. Ale to není. V okamžiku, kdy jsem vlastně takhle analyzoval i sebe, a pak právě, protože celou tu techniku jsem vlastně vytvořil na bázi svého života a šel jsem po tom, co mě vlastně jako naplňuje, co je mou přirozeností, kde se mi i vlastně otevřel vhled i z minulých jako životů, kde jsem měl nejdominantnější, co mě vlastně v úzovkách neomezuje, ale podporuje, protože tam je úžasný, že se odkrylo to, že ty minulý životy jsou i podporující. A my se máme právě dostat do stavu, že můžu nechat otevřený kanál pro minulý život, kde mě vlastně podporuje ta energie, ale nepouštím si to, co mě omezuje. A já jsem v tomhletom minulém životě, tam byl něco, jakoby řeknu, jako shake. Jo, kde jsem měl obrovské množství jakoby peněz a mohl jsem jakoby mít cokoliv. A je pravda, že materiálně tím, že jsem do toho jako najel, protože měl jsem problémy sám s materiálním životem, s udržením si peněz, i když jsem si vždycky za život vydělával krásné peníze, ale nikdy jsem jako neměl. Jo, neměl jsem pak vlastně jakoby nic. A v okamžiku, kdy jsem to i podle toho manuálu svého života naučil vlastně s tím pracovat, jak je pro mě přirozený, tak najednou to prožívám jinak. Protože někdo je šťastný a prožívá to štěstí v tom, že třeba, nevím, zkusí si tamhle sjet na vodě, na vodních lyžích. Já si to vyzkouším, ale šťastnější v té přirozenosti jsem, když já ty lyže mám svoje. Jo? Takže tam je v podstatě někdo pak se na mě podívá, na můj život a řekne, ty máš materiálně neskutečně jako věcí, ale který i kdo mě zná díl, tak řekne, ale je fakt zajímavý, že dřív si to neměl a ten život, jako kdyby řeknu, furt si jako skládal nějaký lekce výzvy a najednou vidí, že jedu v něčem jiném a najednou mi to samo vlastně jako chodí. Jo? Takže každý má to štěstí přirozeně v něčem jiném. To znamená, to je i vlastně ve vztazích. Já v podstatě až se současnou manželkou můžu říct s čistým svědomím, že teď konečně jsem v životě vlastně v partnerství šťastný. Protože jsem přišel i skrz ten manuál zase jako na to, jak já to potřebuji mít nastavený. Zase, každý by řekl, že ve vztahu je přirozená vlastně ta důvěra, i v nějakých videích, což jako s tím jednoznačně nesouhlasím, že má být takový to sebeobětování pro toho druhého, jo, to vůbec. To vnímám, že to je jednoznačně špatně pro všechny. Jo, že my máme mít naopak tu celistvost sami za sebe, radost sami za sebe, to štěstí a ten vztah je v úzovkách takovým jako bonusem nebo doplňkem toho života. A v okamžiku, kdy dokážu být šťastný sám za sebe, tak i líp tou inspirací dokážu udělat šťastného toho druhého.
Ale já třeba osobně mám v tom nastavení, v těch vztazích, já tam mám nastavený na prvním místě práci. Takže dá se říct, že když to mě zarazilo a říkal jsem si, tak v ten okamžik jsem si říkal a spojilo se mi, jak to vlastně nacítili i skrze jiný techniky lidi, který mi vždycky podsouvali, jako že já nejsem hodný jako pro vztahy. A najednou mi tam skákalo automaticky to přesně ty partnerky, co říkali jako jo, a vlastně mě to ale vnitřně způsobovalo bolest, protože říkám, přece každý má právo s někým s něco sdílet, ale začal jsem propadat takový vnitřní panice, jestli já opravdu jsem schopný jako pro partnerství. Přitom pro ty partnerky jsem dělal první, poslední, naopak jsem zneužíval jako sám sebe, jo? Že jsem sebe dával na druhý místo. A v ten okamžik najednou jsem si šel sem dál a jakoby nacítil jsem si to úplně do toho detailu a zjistil jsem, že vlastně tu fyzickou partnerku mám mít vlastně v pozici milenky. Ale ten největší impuls musím mít vlastně v té práci, což je pravda, že mě práce naplňuje, baví, ale a takže ono to vypadá, že já vlastně tu partnerku mě vyhovuje k ní, jako v úzovkách, jak to někdy bývá, jakože k milence si odskočím, abych si užil jakoby to partnerství a tohle. A mě to vlastně vyhovuje. A tam jde o to, že pro mě je ideální partnerka, která vlastně tohle mi dokáže dát. To znamená, protože někdo by řekl třeba, no tak ty pak můžeš na tu partnerku vytvářet nátlak a podmínku, že ona musí být tvou milenkou. Ale to tak není. Já tu podmínku můžu vytvářet na tu pozici, protože ji tak potřebuju. Ale je to na té ženě, jestli se do té pozice postaví nebo ne. Protože kdyby ta moje současná jakoby manželka, přesně když jsme to rozebírali, nebyla schopná mi to vlastně v přirozenosti dát, tak vlastně já jediný, co jí můžu říct, že se jí můžu omluvit, že jsem to nevěděl dřív, ale já nedokážu v tom vztahu být, abych jí dal to, jako třeba jiný muž, že je furt doma a dává jí tu lásku, protože někdo to tak má a je to v pořádku. Mm-hmm. Jo, ale ona vlastně sama si to nechala rozležet a vlastně řekla, hele, mě to vyhovuje. Protože ty, když pak pracuješ a naopak mě přesně podporuje v té práci, je nadšená z toho, co dělám, jak to vlastně jakoby vypadá, jak proměňuji nebo pomáhám jakoby těm lidem, tak je vděčná i za to, že mě má vlastně jako manžela. A je to o tom, že i když pak spolu trávíme třeba tu hodinu, dvě, jako denně, tak ona si to užije tak jinak, než jako kdybych s ní byl celý den. Protože kdybych s ní byl celý den, tak přesně pak tam vzniká taková určitá ponorka. Jo, že třeba i sama pak řekla dřív, ještě když jsme tohle nevěděli, že jdi radši na ryby, jo, ať jsme chvíli od sebe, ať si trošku vydejcháme. A já vím i, co potřebuje ona. A v okamžiku, kdy si to vlastně jako partneři dokážeme dát, tak najednou od té doby, co to vlastně víme, tak jsme se vlastně nikdy nepohádali. Jo, je tam úplně to souznění, úplně v jiný rovině. Takže i pak jsem já přirozeně šel do té pozice štěstí. Protože třeba i s jednou partnerkou, kde jsem chtěl být šťastný, protože miluju celkově i dutek, masáže, tyhle ty různý jako směry, tak jsme si spolu vlastně udělali místnost, že spolu budeme masírovat. A ona mi v ten okamžik, jak to jako řeknu, bylo hotový, tak řekla, já budu masírovat ženy a ty muže. A tím mě hodila, jako dala mi podmínku, ale já rád masíruji i ženy, nedělám v tom rozdíly nebo takovýhle, jo. Ale prostě najednou mi vzala něco, vzala mi vlastně to štěstí. A hlavně, k čemu došlo, co jsem si uvědomil, tak ona mi šáhla vlastně do té pozice vztahu. Protože ona v úzovkách energeticky jako milenka, to je jako kdyby milenka mi řekla, že zakazuju ti jet s rodinou na dovolenou, jo. A v ten okamžik se to u mě vyplo. Takže i zpětně, když jsem si vzal to partnerství, který jsem měl, a snažil jsem se najít tu rovinu, kde přesně se to vyplo, že já z toho vztahu pak musel odejít, tak to vždycky bylo na bázi toho, že ta partnerka mi něco zakázala v práci. Že mi i třeba další partnerka řekla, hele, mně se nelíbí, že zase za klientama, že jezdíš do Bratislavy, ať si přijdou oni. A zase mě omezovala v práci. A já vlastně 3 měsíce na to jsem se s ní rozešel. Protože už od té doby už jsem to nedokázal vlastně jako vydýchat, dát jí jakoby tu šanci. A u tebe nefunguje, že jí řekneš, já jezdím do Bratislavy rád, že se na chvilku vyvětrám a zase změním to místo, v kterém pořád pracuji. A já se to takhle prostě budu, já se takhle vezmu, protože takhle mě vyhovuje.
To jsem jí třeba řekl, že to chci, ale ona vlastně tím, že to nedokázala přijmout a přijmout mě vlastně takový, že já takový jsem, přesně nebyla vhodnou partnerkou do té mý pozice, proto vlastně se to proto se to muselo vlastně rozejít. Čili jestli správně tomu rozumím, je důležitý za prvý, aby partneři mezi sebou komunikovali o svém štěstí, co je pro ně štěstí a co pro ně znamená štěstí a jak ho chtějí žít. A když se navzájem vlastně předají tu potřebu toho štěstí a navzájem to o sobě vědí, tak s tím spíš můžou uskutečnit navzájem to, co potřebují. Vlastně já tvé štěstí chápu i jako určitou životní potřebu pro to, aby se byl nejenom šťastný, spokojený, ale i vyrovnaný. Určitě, protože dáš i rovnováhu, ono třeba štěstí. U mě, jako u toho dítěte štěstěny, vlastně neexistuje nic jiného než štěstí. To znamená i třeba na zahradě. Já třeba můžu, přijde mi, že prostě chci ze štěstí najednou začít sekat trávu. Tak já sekám trávu, jezdím, ale já posekám třeba čtvrt zahrady, anebo i kdyby tři čtvrtě zahrady a najednou se mi to vypne. A najednou cítím, že už mě to nedává to, co mi to dávalo, ale najednou bych sem chtěl jít dělat něco jiného. Třeba jdu na ryby nebo prostě něco. Takže já tu sekačku uklidím a kolikrát se stávalo třeba i od mý matky, to mi děláš na schvál, proč to nedosekáš, jo, proč to neuděláš, to zase mám jít dosekat sama, jo, a takovýhle. A já říkám, já to třeba pak dosekám, ale já teď potřebuji dělat něco jiného. A v okamžiku, protože je obrovsky důležitý se i v této době vymanit z takového obhajování se a právě přizpůsobování a těchto věcí, ale opravdu my potřebujeme dát tomu, s kým žijeme, nebo i v té rodině, vlastně dát tu volnost, tu svobodu a naopak jako učit se i formou inspirace, proč on vlastně to jde dělat jinak. Jo? Protože i sama ta rodina by se mohla inspirovat k tomu, že by mohli žít šťastnější, než aby to posuzovali jako tím, že já dělám na schvály. Jo, pak jsem vlastně v podstatě braný jako černá ovce rodiny, že já všechno kritizuju, nebo já na všechno to vidím jinak, ale protože to vnímám jinak a najednou, když to udělám, tak vidím, jak to funguje jinak. Takže já to potřebuju i vlastně zjistil jsem, že úplně i všechno v životě potřebuji dělat jenom pod tím palivem štěstí, protože skrze tu pozici dítěte štěstěny jsem vlastně vnitřně šťastný. Tam je zajímavý, já to nazývám jako sourozené z téhleté pozice, je, nenašel jsem zatím lepší název, než dítě pohody. To je vlastně jako, a to je třeba moje manželka. Proto my si vlastně i vyhovujeme, protože já v partnerství jako dítě štěstěny bych nemohl být s dítětem života, s tou nižší jakoby pozicí. Protože já dělám jako bláznivý věci, jo, nebo potřebuju je dělat, jo, to znamená, a tam to zase vychází z pozic zajímavých, že já jsem muž, jsem otec, ale mám esenci furt dítěte. A já to tak potřebuju. To znamená, v okamžiku, kdy i rodina okolí mě stavělo do té pozice, hele, teď už seš otec a teď nemůžeš dělat, já nevím, třeba, že bys vylez na strom s tím dítětem, nebo že by se zhoupal na houpačce vedle toho dítěte. Jo, musíš být zodpovědnej. Jenže tam je právě zase, skrz kolektivní vědomí lidstva, je braný, že zodpovědnost je to, že si hraju na dospělýho. Což někdo může mít, ale já ve své pozici nemůžu. V okamžiku, kdy si hraju na dospělýho, tak potlačuji sám sebe a zakazuji si prožívat štěstí v životě. Ale v okamžiku, kdy žiju takový jako pro někoho třeba bláznivý život, ale já si všechno plním. Já zodpovědný jsem, dítě je se mnou šťastný, protože mu vlastně dávám naopak skrze to svůj štěstí svýho života, mu dávám inspiraci, že i ono může být šťastný. Jo, co se kolikrát stává i v té ezoterice, že přesně chceme dítě držet mimo systém a takovýhle. Jo. Já říkám, to je ale blbost, teď v tom systému stejně my musíme fungovat. Ale v tom je právě naopak kouzlo, že skrze tu moudrost toho nadhledu, v té inspiraci, naopak já musím dítěti ukázat, že v tom systému žiju svobodně. A že jsem šťastný. A to je nejdůležitější. Protože i třeba na různých třídních srazech, kdy se zeptají, co děláš nebo jakou práci děláš, tak každý, nemůžu to úplně říct, jak to říkají, ale je to jako lidově na prd, ale naučil jsem se to třeba dobře snášet. Jo, to je častá jako hláška. Jo, a když mám odpovědět já, tak člověk má pocit, že musí říct, že je snad nezaměstnaný, protože kdybych měl říct, jak jsem šťastný a že vlastně nemám ani pocit, že pracuji, protože dělám to, co mě baví, co mě naplňuje
a můžu to dělat neomezeně i samozřejmě s tím, že umím i odpočívat, umím i vypnout. Je tam neuvěřitelná ta harmonie ukotvená. I na to, že jsem blíženec, což jsem dřív lítal v tom extrému, tak naopak dneska vidím a cítím tu harmonii a to zouznění, ale všechno musím mít v tom štěstí. Hmm. Tak pro ně jsem úplně jak Alenka z Říši divů, že prostě jim říkám něco, co není reálný, ale naopak to reálný je. A dřív jsem si to zakazoval, že jsem sklouznul třeba do jejich vibrace a začal jsem nadávat na ten život taky. Ale v okamžiku, kdy jsem si uvědomil sám sebe a uvědomil si, že vlastně já se přizpůsobuju, tak jsem si řekl, že prostě to si zakazuju. Pomohl jsem si samozřejmě i tím nastavením, že jsem se z toho vysvobodil, z toho, aby mě to vždycky strhávalo právě, že se musím přizpůsobit, abych měl pocit, že jsem součástí toho života. Z toho jsem se vymanil a najednou mě to naopak podpořilo i takovým vnitřním hněvem sám na sebe. Jestli se přizpůsobíš, tak se prostě sám na sebe vlastně naštvu. Jo? A to mi pomohlo si vlastně udržet tu frekvenci a najednou tam líp probíhala vlastně ta inspirace. Že i ty lidi, aniž bych cokoliv říkal, tak sami pak v mý přítomnosti si začali říkat, hele, něco asi dělám špatně. Protože předtím oni vnímali, že oni to dělají dobře, protože to trilion lidí dělá taky, že jo? Že všechno si mají tendenci vytřít. Ale je potřeba opravdu rozbít tyhle ty schémata a vymanit se vlastně tady z toho. My musíme i skrz to kolektivní vědomí lidstva, kde vlastně je i taková ta, tím nechci vlastně jakoby poškozovat třeba různé techniky, kde se zaměřujeme na tu symboliku jako rodinných, třeba jakoby řeknu rodových linií a těchto těch věcí. Ale nevidím tam třeba ani v tomhletom jako nadhledu tu symboliku, jako že ten člověk sám je zatížený v životě a řeší vlastně rodové linie. Jemu by to mělo být jedno, on má koukat jako na sebe, má tam samozřejmě být vděčnost, že jste mi vlastně ty předci dali život, ale já musím pracovat a fungovat pro sebe. Takže tam je i dokonalost jako odpojit toho člověka vlastně od těch rodových linií, od té zátěže, přijímat jenom tu podporu. A vymanit se vlastně i z genetického kódu, protože tam to jde zase skrz fyzické tělo, od zátěže matky i otce a naopak vstoupit do toho genetického kódu sebe, osvobodit se od toho a v ten okamžik najednou je to přesně o tom, že cítím tu sílu a tu pozici svého života. A najednou ty lidi víc vnímají, kam mají jít, co mají dělat, jaký jsou. Jo, jako kdyby jsme se předtím báli nebo styděli za to, jaký jsme. Což by vlastně mělo být i v té rodině. Že pokud se narodí člen rodiny, třeba když bych to směřoval jako ke svýmu životu, že jsem jiný než jakoby moje rodina, tak vlastně oni by přesně neměli správně skrze ten nadhled ke mně přistupovat jako k té, jako v úzovkách řeknu, černý ovci rodiny, že já jsem jiný, což mě je předkládaný celý život. Ale přesně ta rodina, vnímám, by to měli přijmout jako naopak v prospěšnosti. Přesně takový to požehnání v tom životě, jakoby v tom smyslu, že hele, on je jiný. No hele, tak ho necháme, ať se rozvíjí a třeba nám něco ukáže, co my i sami děláme špatně. A to je nádhera toho, že každý dítě je i třeba jiný a může nám přinést, protože to dítě je vždycky neuvěřitelnou studnicí informací. I v tom smyslu, že když dítěti, a to i třeba když pracuji s těhotnýma a propojuje, aby dokázali cítit tu energii vlastně toho dítěte a v okamžiku, kdy ta matka vytvoří myšlenku, děkuji ti za to, že mě naučíš být matkou, tak najednou je tam neuvěřitelná síla a podpora a hlavně už tomu dítěti podporujeme vlastně tu hodnotu samo sebe. To znamená, že to dítě taky jako řeknu, nemusím chodit v jednom roce, nemusím mluvit v jednom roce, jako plnit nějaké podmínky, abych vlastně byl dokonalý. Je tam obrovská i teď ta pozice té dokonalosti, aby jsme si uvědomili, že opravdu ta dokonalost tady je a my tu dokonalost máme a můžeme přetvořit k dokonalosti jiné. Ale je zajímavý, že když jsem si nacítil i tu pozici té dokonalosti, tak se i ta dokonalost určitým způsobem v životě vyvíjí. Protože u dítěte můžeme použít jakoby myšlenku, že se můžeš zlepšit. A to můžeme dávat nejpozději do 21 let. V okamžiku, kdy vlastně to dáme na dítě, že se můžeš zlepšit, tak vlastně jakoby řeknu, je to tam formou inspirace. Že to dítě se inspiruje něco vyzkoušet znova a může se zlepšit. To znamená, tam je vyloženě myšlenka, že poprvé jsi to udělal, dalo by se říct špatně, obrazně řečeno, ale při druhé šanci se můžeš zlepšit a můžeš to udělat lépe. Ale když je nám více jak 21 let a my jedeme furt tady pod tím, že se zlepšuju, tak tím se vlastně podhodnocuju.
Protože kdy vím teoreticky, kdy to udělám pak dokonalý? A tam je přesně ono, že tam vzniká ta nedoceněnost. Jo, takže v obrazně řečeno, od 21 let musíme brát, že cokoliv udělám, i když to udělám blbě, tak jsem to udělal dokonale, ale to, že to udělám příště jinak, tak je to, že vlastně tu dokonalost původní jsem přetvořil k dokonalosti jiné. Tam je to i třeba, když bych řekl k ženám, jo, kdyby třeba řeknu, ve 30 letech by se řeklo, že jako kuchařka je dokonalá, nebo jako žena je dokonalá, ale jako kuchařka se zlepšovala. Protože ona sama za sebe je žena a to, jakoby řeknu, že je kuchařka nebo že umí vařit, věnovala se vaření, je vlastně taková podkapitola. To znamená, u těch podkapitol můžeme říct, že se zlepšovala, protože tam je přirozený energeticky ten vývoj. Což by teoreticky mělo být, jo, že když bude vařit 10 let, tak se bude zlepšovat. Špatný by bylo, kdyby naopak vařila hůř než na začátku. Jo? Takže to by tam jako mělo přirozeně být ten vývoj. A to ona si může říct. Ona si může říct, že jsem se jako kuchařka zlepšovala. Kdyby si řekla, že jako žena se zlepšovala, jo, ale myšleno, že to myslí i jako kuchařka, tak už je to špatně. Protože ona podhodnocuje sama sebe. To znamená, ona tam musí být energeticky, že pokaždý, kdy jsem se postavila k plotně, tak jsem byla dokonalá jako žena. Ale jako v tom vaření jsem se mohla zdokonovat jako zlepšovat. Jestli to mu správně rozumím, ty vlastně chci sdělit, že když něco děláme, tak z přirozeného vývoje se zlepšujeme. Pokud ale na sebe vyvíjíme tlak a nějakým způsobem očekáváme od sebe lepší výsledky, tak se vlastně podhodnocujeme, protože to není přirozený. Hmm. Samozřejmě, když něco dělám 10 let, tak se určitě v tom zlepším. Hmm. Ale když během toho desetiletého vývoje neustále mám na sebe očekávání nebo kladu na sebe... A že se furt zlepšuju. A snažím se o to, čili rozum, dejme tomu ego, nás jako tlačí, aby jsme byli lepší a lepší, tak už to nemá ten přirozený vývoj a už to vlastně jde do té destrukce. Přesně tak. Toho podhodnoce. A tam může docházet i pak u ženy lehce k tomu, že třeba jde ze své přirozenosti ženy třeba do energie muže. Tím nátlakem. Jo, pak je tam rozhozenost jako čehokoliv. Ano. Takže ono přichází doba, my samozřejmě... To přestává být prostě přirozený. Přesně tak. My opravdu musíme se zaměřit i třeba při těch terapiích. Já už mám pocit, že kolikrát ze spaní musím říkat ty slova přirozený, pozice a takovýhle. Jo, jak to omílám den co den, prostě hodinu co hodinu, jako s každým, jo. Kolikrát se pak divím, že mimo jsem schopný se ještě normálně bavit, jo? Že tam nemluvím jako s někým třeba na rybách v opozici rybáře, jo? Že z této pozice bys to měl hodit tamhle a ne tamhle, jo? Že dokážu být ještě jako normální, za což jsem rád. Ale je tam právě opravdu ten život nás jakoby posouvá k té lehkosti bytí, ale k té lehkosti se musíme dopracovat skrze ten detail. To znamená, že s lidma, jak pak pracuju, ono už jenom, jak se poskládá slovama ta věta, tak to určí význam toho člověka. To znamená, ten člověk si třeba mohl říkat i v životě, že jsem, že cítím tu radost, to nadšení, podporoval si furt radost do života. Ale ten člověk má třeba pozici dítěte štěstěny. To znamená, ten člověk, když řekne radost, tak pro něj je to ta spokojenost. To znamená, vím a vidím v tom životě, že to tak nějak jako vychází. Ale říká, ale je to takový, že prostě to je. Jo, ale něco mu tam chybí. Jo, jako kdyby řeknu, chybí mu tam zažehnout nějaký speciální motor, který dá tomu tu esenci té jízdy. A to je přesně. A já pak tomu člověku mu pomůžu dostat se do té pozice, protože tam je to i kolikrát o tom detailu, že mě baví, aby ten člověk si to nacítil, ten rozdíl. Takže on má třeba zatíženou pozici toho dítěte štěstěny, to znamená, že ten život ho, ne život, to bych řekl jako špatně, ale ta energie negativní, jako když bych řekl, ty negativní vzorce, ho staví do pozice, že nemůže využít tu pozici štěstí. Takže on vlastně se snaží třeba si to v životě zlepšovat, ale našel se v tom, že prostě cítí radost a dál se nedostane.
A já mu vlastně řeknu, aby si řekl, že si dovoluje prožívat v životě štěstí, tak si to řekne a cítí to líp, ale něco jako kdyby ho drželo. Já mu odstraním ty bloky v té pozici, pomůžu mu se dostat do té pozice dítěte štěstěny a v okamžiku, kdy si řekne, dovoluji si prožívat štěstí, tak najednou cítí, jak to tělo se začíná chvět, jako když se začíná startovat motor a začíná něco nabíhat. A v podstatě pro toho člověka je vhodný používat v úzovkách při jakýkoliv komunikaci, při čemkoliv, když se někdo zeptá, jak se máš, tak on řekne, jsem šťastný. Už neužívá, jde to, jo, nebo jo, vychází to a takovýhle. Ale když ten člověk konkrétně, každý máme citlivost na nějaký slovo, na nějakou vibraci. A když pomůžu lidem to vlastně najít a oni to přirozeně, zase přirozeně dají do toho slovníku, tak najednou vidí, že ten život probíhá úplně jinak. I já sám od té doby, kdy jsem se našel a kdy jsem poznal sám sebe a začal jsem to praktikovat vlastně v tom životě, tak mě, co se odehraje třeba za čtvrt roku, tak mi třeba známí říkají, to já nedám za 10 let. Jako. To je neuvěřitelný i třeba v té pozici, co jsem třeba 3 roky, když vemu po všech stránkách, jak se to v tom životě za ty 3 roky změnilo, ukotvilo, to prostě nejde popsat. To je štěstí, to nelze jinak vyjádřit. A to je nádhera na tom. No, protože jsi se našel? Protože žiješ sám sebe? A to je nejpodstatnější vlastně u všech, jo? Protože opravdu i tu harmonii každý máme jinak. My se můžeme, tam je důležitý, aby jsme se opravdu od toho okolí inspirovali a ne přizpůsobovali nebo kopírovali něco. To znamená, mě třeba budu pozorovat někoho a mně se to zalíbí, mně se to nějakým způsobem... Něco mě na tom zaujme, tak je přesně o tom, že já si to vědomě inspiruju a řeknu, dobře, super, já si to vyzkouším taky. A já si z toho třeba můžu vytáhnout jenom čtvrtinu těch věcí, které se mnou zarezonují a dávám to ale k sobě, doladím to jako do svýho obrazu. A nesmím to vlastně kopírovat, jo? Protože ono plno směrů nebo různých jako koučových věcí je, samozřejmě to nemám těm lidem jako za zlý, jo, protože to třeba takhle nevnímají jako detailně, jak to třeba vnímám já, ale oni prezentují něco, co ale vycházelo třeba tak jim. Jo, a oni tam můžou mít 20 lidí, ale jenom třeba jednomu to úplně jako v úzovkách detailně skočilo stejně jak jemu, protože jsou stejný v úzovkách typ, ale ostatní jako tápou. A tam je nejhorší, že třeba tím, že vidí, že jemu se opravdu daří, že to funguje, tak oni vlastně snaží a tam je nejhorší, že začnou v sobě hledat chyby. Jo, že si, ale je to jenom třeba v tom, že oni se nenašli nebo nevěděli, jak najít jako sami sebe, takže oni si ve finále ještě víc přitíží tím, že vlastně vnímají v sobě vlastně tu bezcennost, jo, a tu prohru vlastně jako toho života, že jim to nefunguje. Přitom ta energie by jim přirozeně chtěla pomoct, ale tam i třeba jsem lidem schopný vydiagnostikovat, jako proč se k ním vlastně ta pozitivní energie nedokáže dostat. Jo, což i zkouším na začátku už terapie, že v oblasti hlavy těm lidem zkouším nacítit tu frekvenci. Často to přirovnávám jako u mobilu, aby jsme měli zaplý vlastně jako data. V okamžiku, kdy mám zaplý data, tak je mi jedno, kdekoliv jsem, a tak mi přijde ten e-mail jako pomocný, který vlastně mi má říct nějaký informace. Ale v okamžiku, kdy to nemáme, tak vlastně se k nám to nemůže dostat, takže na ten e-mail můžu čekat celý život. A tam přesně jako dokážu v té jemnosti nacítit vlastně tu rozdílnost jako těch pozic. A tam je neuvěřitelná škála. A když těm lidem už skrz ten pocit popíšu, jak se jim to může odrážet, tak oni řeknou, to je ale přesně ono. A dělá to i pak to, že jsme v takové jako bublině a ty lidi, i když teoreticky všechno ví, všechno znají, jako když bych řekl, jsou fakt chodící internet i ezoteriky, že znají i víc věcí, než znám já, tak ale nedokážou to uvést do praxe. Protože ta bublina jim udělá, že tam vlastně oni jsou vlastně vnitřně zklamaní, protože dávají do toho přemíru vlastně všeho a furt to vypadá, že to je málo. Takže je úžasný jim pak pomoct to propojit a oni najednou to cítí a najednou cítí tu lehkost toho bytí a najednou i sám od sebe jsem taky dřív analyzoval, třeba člověk mi zavolal, že chce přijít kvůli nějakému problému a já jsem 3 dny ležel v knížkách. Jo, a furt jsem měl pocit, že to musím analyzovat skrz tohleto. Ale vlastně před loňský rok jsem si uvědomil, že vlastně to není. Úplně jsem měl takovou přirozenou chuť přestat číst knížky, přestat chodit na kurzy, nějaký semináře, přestat jako vůbec poslouchat tohle. A že potřebuju si naordinovat do života jenom tu radost a přesně učit se
Což opravdu u mě bylo učit se být šťastný, protože já jsem si zakazoval být šťastný. Protože i v té rodině, když jsem byl třeba rozzářený a přišel jsem tam, tak já jsem přišel na to, že od kamžiku, když projdu vrátkama, tak najednou se hodím do módu jako toho, že nesmím být šťastný. Protože v ten okamžik si na mě lidi poukazujou, že jsem divnej. Jo? Ale teďka jsem našel v tom tu zálibu ukazovat to, že jsem divnej, aby ty lidi se inspirovali tím, že jsem šťastný. Martine, ty jsi řekla jednu velmi podstatnou věc, možná i zásadní věc. Ty jsi řekla o tom, že vlastně jsi se o něco snažil, tak jsi to tam jakoby spal tou hlavou, takzvaně rozumem. A řekl jsi moment, kdy vlastně se to propojí. To znamená, se propojí obě dvě hemisféry, ta pravá s tou levou. Ten rozum, který něco neustále chce a očekává. A ta pravá hemisféra, to ženské já v nás, které to nechá plynout a proudit a má to rádo přirozeně, čili je důležitý dokázat v sobě propojit tyhle dva aspekty. Toho vnitřního muže, který teda je v akci a neustále se o něco snaží, a tu vnitřní ženu, která je právě v té pozici přijímající, nechávající proudit, čili je to o tom propojení. Určitě. Protože kdyby ty si pořád na ten rozum, tak nikdy by si nemohl říct šťastný. To je to samé, jako když se jede jenom skrz srdce. A nebo druhý extrém. Tam právě musí být propojenost, což s lidma dělám třeba potenciálně při druhém sezení, kde vlastně já jim propoju srdce a mozek. Tam musí být to, že srdce musí respektovat mozek, jakoby ten materiální život, ale vlastně, jakoby řeknu, musí porozumět tomu materiálnímu životu. A to samý mozek. Mozek tam vyloženě musím, jakoby řeknu, v úzovkách musím nastavit do toho nastavení, aby přestal analyzovat, co je možný a co není. Aha. Aby se dostal do formy vlastně zázraku, protože tím se otevírá i větší ta intuice. Protože nás třeba kolikrát napadnou úžasné věci a my si řekneme, to je kravina, to by nešlo. A vlastně zabijeme tu myšlenku. Jo? Ale tam je právě důležitý to propojenost. Často se stává, že lidi mají nádherně otevřenou jako to srdce, nebo ať by někdo řekl třeba srdeční čakru, to je jedno. Jo? A že tam je dominantnější to srdce, ale je krásně cítit, jak stojí vlastně v té pozici toho duchovního života, toho aspektu, a je oddělený od toho materiálního, že tam má tu rozdílnost. A přesně tomu člověku se to propojuje, že myšlenky, nápady, všechno mu chodí, úplně to cítí jako top, ale má problém to zrealizovat. Mm-hmm. To znamená, on to cítí, ale on neví, jak to vlastně zrealizovat. Mm-hmm. Jo? Takže tam je fascinující to pak propojit. A což je nejdůležitější, my se vlastně celkově musíme přijmout i to, vymanit se z dualit. Já třeba nesouzním i třeba, když bych řekl v té ezoterice, jako řeknu, že ta dualita je součástí jako nás. Ne, když už jsem ochotnej přijmout to, že je součástí našeho vesmíru, ale ne našeho života. V okamžiku, kdy mám v sobě dualitu, tak v ten okamžik je tam instinktivně a přirozeně vlastně nerozhodnost. V podstatě nevím, protože málo kdo má tak silnou vlastně intuici, aby dokázal si nacítit, co si myslí jako to a to. Jo? Ale vlastně to nás rozhazuje. Ale v okamžiku, kdy fungujeme jako jedno, což je vlastně důležitý to dávat do té pozice jednoty, kde i rozlišuju několik fází vlastně té jednoty. První fáze jednoty by měla být právě ta naše, ta propojenost těla, duše, mysli, vědomí a síly myšlenky. Tak pak vlastně z této propojenosti přecházíme do pozice jednoty života, kde se propojuji se svým životem, a pak další fáze vlastně té jednoty, což už beru takovou jako v úzovkách finální, je propojení s vesmírem. A tam třeba přesně jako jsem, a o to i víc intenzivně potřebuju vlastně měnit, i už mi jako v úzovkách nezáleží jenom na mém životě, ale tím, jak jsem ukotvený a šťastný ve svém životě, tak chci, aby to expanzí šlo dál. Aby vlastně tak, jak to štěstí prožívám vnitřně já, tak abych to prožíval skrze celou vlastně jakoby planetu. Jo, proto tam mám potřebu vlastně to šířit a neohlížím se nebo nemávnu nad ničím jako rukou, ale zasáhnu. Není to na bázi zneužití sám sebe, to znamená, že si i silně uvědomuji hranici, kam jako můžu jít. Jo, ale neohrozil bych i sám sebe.
Jo, to je, je to opravdu zajímavé, jak tam jsou tak jemný niance mezi sebou, kde my vlastně to cítíme jako dobře, že to je ono, ze začátku to vypadá, to je přesně ono. Ale pak tou jemnou niancí se jemně odchylíme a najednou se nám to začne sypat. A my si začneme říkat, tak to asi bylo celý špatně. A máme tendenci to dělat jinak. A zase třeba skrz někoho jiného. Ale přitom ten člověk šel správně, akorát tam nějakou věc udělal špatně. Což vlastně já i při tom manuálu toho života tam lidem vypisuju tyhle ty nejdominantnější vlastně disharmonické věci, které tam v úzovkách být nemají. Takže ten člověk si pak veme vlastně ten papír a tak si to vlastně projede a třeba dává si to do nějakých příkladů života a v podstatě, jako kdyby řeknu, znova se narodí a učí se znova v tom životě chodit. Jo? Tam je to i skrze tu sílu myšlenky, skrze i tu tvořivost. Jo? I ta síla myšlenky prochází určitýma fázema. Tam je vlastně důležitý, aby my jsme se našli a otevřeli toho tvůrce, kde se dostáváme do toho, kde my opravdu musíme jako kdyby tvořit. To znamená, my si myšlenkama jako určujeme, co bychom chtěli, jak tak. Učíme se vlastně té provázanosti a toho vztahu s tím životem, ale pak i z této pozice přecházíme do takové nadstavby té síly myšlenky, kde vlastně úplně vypínám tu tvořivost, kde vlastně nepotřebuji tvořit, protože už mám tak vytvořenou jistotu, důvěru v tom životě, že prostě vím, že ten život na mě myslí a že mě podporuje a že vlastně i v průběhu té nižší frekvence jsem objevil to, že vlastně vidím, že ten život pro mě myslí ještě o dva kroky napřed. To znamená, co já vědomě tvořím, tak to mi jako má tendenci splnit, ale třeba trochu to poupraví a já zjistím, že vlastně on to vnímal ještě líp než já vědomě. Takže tam to úplně pustím a což je taky nejkrásnější a vnímám v této úrovni nejvyšší jakoby pozice, a to pozice, že se nechávám pouze překvapovat od života. Hmm. Ale v dobrým slova smyslu, je ne jakoby v tom smyslu jako Ježíš, co zase jako přijde. Jo, ale jakoby jako dítě, který se těší třeba na Ježíška, co mi ten Ježíšek přinese. Hmm. Je to v tom nadšení, v té radosti a tím se otevírá ta nekonečnost toho potenciálu toho života. Ať skrz materiální život, a skrz ten duchovní život. Jo, tohle je všechno tak krásně jako provázaný a je potřeba dávat to dohromady. Lidi na sobě pracují duchovně a chtějí víc to posunout do duchovna a víc se hrnout třeba do meditací, víc do těchto těch věcí, ale v podstatě jako zakopaný pes je v tom, že oni ten stav toho osvícení najdou v radosti hmoty. My bychom vlastně měli se zaměřit, ono to dává i logiku, na to, co jako je tady a teď, to znamená, v tomto životě jsem dostal toto tělo, tak já se musím naučit jakoby respektovat, mít tu úctu, ohleduplnost ke svému tělu a to tělo rozzářit v té radosti. A jak se rozzáří to tělo, tak vlastně tím mi pomůže dosáhnout i vyššího stavu té duchovní práce na sobě. Protože je to jak most v okamžiku, kdy zvedám jenom jednu stranu, no tak nemůžu přejezt přes něco, když ten druhý pilíř leží na zemi. Jo? Což i třeba rád pracuji s 12-letýma dětma, kde vlastně i v té pozici žen, jo, že v dnešní době dívky, trošku mě mrzí, že i ta doba překlenula hodně do takového, jako když bych řekl, do umělé pozice. I plno mladých holek má plno různých úprav na těle, protože nedokážou přijmout sebe, protože se nevidí, protože mají třeba kamarádku, která vypadá jak modelína, jo, ale nevidí už to, že ona má třeba nohy do X, nebo že je skroucená skrz to, jak nosí kabelku a mobil, jo, kde prostě to, přitom ona je přirozeně krásná, jo, já jsem říkal, ono nejkrásnější, každý tělo je nádherný. V okamžiku, kdy o to tělo pečuju, kdy prostě, ať jakoby řeknu, to tělo není jako rozblenclý, ale jakoby řeknu, má nějakou stabilitu, má nějakou sílu, tak každý tělo je krásný. I když ten obličej třeba není na titulní stranu jako časopisu, ale je krásná. Jo, je přirozeně prostě krásná a tohle je potřeba jako vyzdvihovat. Zastavit, jakoby řeknu, ten proud tady uměle vytvářenýho něčeho, že jo. Ale jít do té přirozenosti, protože když je tam, říkám, i u toho člověka, u kterýhokoliv nastavím, jako, nebo pomůžu mu odstranit ty bloky, aby se otevřely ty jeho přirozené silné stránky, jo, to znamená, já to neovlivňuji, jo, ono to nikdy vypadá, že jako řeknu, já tam dávám ty silné stránky, ale já to člověka neznám. Já jsem v podstatě jenom prostředník, přes kterýho to jde.
A já tomu člověku jenom pomůžu u těch silných stránek mu to jenom zvědomit. A v podstatě on sám vidí, že opravdu, když to v tom životě prožíval, tak byl šťastný. Ale pak přesně udělal něco, jako řeknu, z toho mínusu, to, co mu to zatěžuje, a v ten okamžik ho to rozhodilo. Jo? A zase proto vlastně žil i třeba v těch vlnách. A zase, když se vrátím k tomu kolektivnímu vědomí lidstva, a tam se přesně prezentuje, no to víš, všechno krásný jednoho dne skončí. Jo? Tak já skrze to jednotné vědomí vesmíru jsem si to upravil tak a říkám, ano, něco skončit může, ale něco krásnějšího začne. Jo? Aby tam byl aspoň, a všechno mám takhle otočený do toho, aby tam neustále byl, jako řeknu, ten, jako když bych řekl, postup vpřed, jo? Protože úplně zase nemám rád ty pozice jako níž, výš nebo takovýhle, i mezi lidma se jako rozlišovat, kdo v jaký je úrovni vyšší, nižší. Někdy se to musí, jako řeknu, přirovnat k něčemu, ale potřeba, aby jsme přesně našli sami sebe. Ono v podstatě o nic jiného nejde. Pak si uvědomíme tu podstatu sebe, prospěšnost a radost sebe. A v ten okamžik vidíme a máme tendenci vlastně i ty věci okolo sebe stavět do této pozice. Protože o to přirozenějš a krásnějš se nám zase žije. Rozhodně. Prosím tě, teď mi ještě poraď, nebo nám poraď, jak řešíš situaci, když teda sečeš u maminky ten trávník, uděláš jenom čtvrtinu, protože pak už necítíš tu radost z toho, to štěstí, a přestane to prostě bavit a děláš jinou věc. Jak potom řešíš tu situaci, když třeba se nemůžeš znova nastartovat, ta radost z té práce už ti nepřichází a ty víš, že by si měl tu tři čtvrtě trávníku dosít to dělat, že třeba tvoje maminka už je starší, necítí se na to, nebo prostě nechce to dělat. Jak řešíš tu situaci, když ti tam ta jiskra znova nenaskočí a přesto se cítíš zodpovědný za to, že jsi nedodělal to, co jsi měl dodělat? Jak to řešíš? Snažíš se, aby ti to znova naskočilo, no, nebo... To si popsala dost patovou situaci, jo? Protože tam vlastně... Nebo to se stává každému. Určitě. Že z něčeho máš radost a pak radost skončí, ale ty víš, to musíš to dělat. Jako když bych řekl, přirozený stav toho zase kolektivního vědomí lidstva bylo, že jsem to dosekal, sklopil hlavu, byl sticha, poslouchal jsem a pak jsem se uzavřel do svých myšlenek. Jo, kde jsem jako se snažil najít tu radost. Ale jak řešíš, když třeba ti tam nenaskočí ta radost? Třeba když se vrátíš z těch ryb a říkáš si, ježiš, ještě tři čtvrtě, já jsem to slíbil, rozdělal a mám to dodělat. Jak neudělám to. Já to prostě neudělám. A jak vyřešíš tu situaci pro toho člověka, který jsi mu to slíbil? U který jsi ho to rozdělal? On to musí pochopit. Tam musí být to, že on mě musí respektovat, musí ke mně mít ohledu. Takže si jako že taky poprosíš, ať se nejde nikoho jiného, který to doseká. Jo, že prostě jakoby řeknu, nezlob se, i nemůžu. A tam jsem i ve fázi, jako teď už ve fázi, že to nemám ani tendenci obhajovat. To znamená, když by mi třeba máma řekla, udělal jsi mi to na schvál, dobře, tak si s tím žij, že ti dělám na schvály, ale já ti je nedělám. V okamžiku, kdyby to pustila, jo, a podívala se, že v podstatě já třeba řeknu, ona to potřebovala mít posekaný v neděli, ale tlačí na mě v pátek, tak ona kdyby to nechala, tak do neděle to má posekaný. Jo? Já se jako kdyby tím, že se nacucnu radostí jinde, tak já bych jí to dosekal, protože tu radost si přenáším do dalších věcí. To a jsem pak, právě chtěla slyšet, no, že třeba ale kdyby, by si byl nabitý z těch ryb, pak už ti nedělá problém to dotáhnout, prostě jasně, dodělat to. Určitě, jo, protože samozřejmě si v tom najdu jakoby tu radost, nebo i ono skrz ty, jaký mám silný stránky a vím je, tak si to vždycky ten proces, jako tu situaci vlastně tím trošku jako naprogramuju. Jo, já mám třeba dominantní stránku čištění, naději a jednotu. To znamená, já jsem se musel odprostit, že mi to jako říkala máma, protože tam vždycky byla taková rivalita, jo, ale že to udělám čistě pro sebe a dělám to pro tu zahradu. Protože když to posekám, tak v ten okamžik vlastně ta zahrada jinak vynikne. Takže právě já jsem si to dal do toho stavu, že vlastně já to vyčistím, jakože to posekám, dám té zahradě naději vypadat jinak a sjednotím ji vlastně s celkově i s tím barákem. Jo, ale teď, když máme rozdělenou třeba tu zahradu, protože vlastně budeme stavit barák vedle jako my mamky, že vlastně ve finále budu mít jako sousedku, tak je úžasný, že tam v okamžiku, teď jak to mám jako odplocený, dělám to jinak, dělám to po svým, tak já jsem si třeba, protože jsem zjistil, že v té trávě, jako řeknu v tom plevelu, rostou zajímavý kytky. Já nevím, jak se jmenují nebo takový, ale vypadají hezky. Tak já je tou sekačkou objedu a nechám je tam.
Takže já sekám jako zahradu v průběhu, ale nějaký plevel tam nechávám růst. Ale mně se líbí, že když se na to podívám, tak se mi líbí, že ta zahrada není vyloženě jako zmasakrovaná plocha, jo, ale vypadá to jako teoreticky nějak udržovaně. Jo? I když v podstatě jakoby tam teprve budeme budovat, tak ale ty okraje nechávám jakoby třeba tímhletím způsobem, že to osekám a ono ve finále mně se to líbí. Líbí se mi i vlastně ta zahrada celkově, působí na mě hezky, podporuje mě vlastně tou radostí a touhou tvořit tam něco. A ve finále vidět i třeba pro psy, že mají rádi těma uličkama pak probíhat, že se honí okolo právě jakoby toho paloučku. Jo, takže ve finále to přesně vypadá krásně jak symbioza vlastně té jednoty toho celku, že každý si v tom najde svoje. Mm. Já to chápu. Prostě ty se chtěl porovnat to musíš za všech podmínek s tím, udělám to, ale... Jakože mohu, přesně. Ale přesně tak, a je to pro mě radost. A je to obrovský rozdíl. Je. Kdy my se musíme vymanit od toho... Samozřejmě jsou fáze, kde v úzovkách jako je, dalo by se tam říct, že to je, že musím, ale je to skrze přesně i tu podporu té pozitivní energie, jako aby jsem třeba udělal změnu už toho života, tak mě to jako vnitřně má tendenci jako kdyby kopnout, že udělej tu změnu. Jo, že jako musíš už se jakoby posunout, protože ona každá vibrace má vlastně rub a líc, jakoby řeknu, že má tu, může mít ty dvě stránky, to je i bezpodmínečná láska. Všichni víme a snažíme se jít do bezpodmínečné lásky, ale i u té bezpodmínečné lásky záleží, čím je podporovaná. Mm-hmm. Protože když je podporovaná negativní energií, tak ten člověk může být alkoholik, denně se vylije, ale on je šťastný, on se tak miluje. Tak proč by v tom dělal změnu, že jo? Takže tam je pak paradox toho, že i tyhle ty lidi, když mám třeba na terapii nebo nějakým způsobem s nima pracuju a tam je fakt cítit jako ta bezpodmínečná láska a řeknu tomu člověku, říkám, ale vám to, ale tam je cítit, že vám to vůbec nevadí. A ten člověk řekne, ne, ale nelíbí se to třeba manželce, že jako piju hodně. Jo, ale já se mám takhle rád, já vnímám ten život šťastně. Ale tam je i kombinace samozřejmě toho, že vlastně ta negativní energie mu ovlivňuje nastavení i vědomé mysli. Přesně. To znamená, on nevidí, že parazituje, ano, a že vlastně zneužívá sebe a že jde do sebedestrukce. Ano. Takže já mu vlastně jakoby změním nastavení té vědomé mysli, odstraním mu vlastně to nastavení té negace, aby mu to tam nešlo. A jako kdyby skrze pozitivní energii, já mu vlastně jakoby seberu s tou energií vlastně to nastavení té bezpodmínečné lásky, šoupneme tam podmínečnou lásku a on najednou je pak v životě přesně rozhozený, že úplně cítí, že třeba byl schopný, jako třeba řeknu, vypít celou flašku a najednou si dá jenom dvě decky a najednou ví, že kdyby si dal víc, tak je na sebe naštvaný. Protože tam přesně má tu podmínku, že musím si jenom dát třeba tu skleničku. Jo, což manželce už jako nevadí, nebo přestane pít úplně, to je vždycky u každého jako různě, jo. Ale je tam tou podmínkou a v podstatě tam je dokonalost toho, přesně i té podpory té pozitivní energie, že v okamžiku, kdy ta pozitivní energie cítí a ví, že on už by to nezneužil, tak najednou tu podmínku, to je takové jako nastavený zkušební provoz, jako když bych řekl učenlivý provoz. To znamená, ten člověk, když se pak ukotví v té podmínce a zjistí vlastně vědomě Ježíš, a teď najednou si uvědomí, Ježíš, teď já byl fakt alkoholik, jo, teď jak to muselo vypadat, jo, a skočí mu to tam i třeba, že je nakonec vděčný, že ta manželka ho nevyhodila, dala mu tu šanci a tohleto, jako dalo by se říct, projde tím prozřením, tím uvědoměním, tak najednou se stane, že on třeba přijde po nějakém čase ke mně a už je v té bezpodmínečné lásce, protože ta pozitivní energie, tím, že on zvládl tu podmínku a naučil se vlastně nezneužít sebe, tak ona to jakoby uvolní a sama to přirozeně zase dá do té bezpodmínečné lásky, ale už podporovanou tou pozitivní energií. A je to úplně jiný. Protože každá vlastně jakoby energie, to znamená i třeba peníze, jo, jsou, jakoby řeknu, můžou být jak podporovaný pozitivní energií, tak můžou být ale ovlivňovaný vlastně tou negativní energií. Takže zase, když bych řekl, skrz to téma, skrz to kolektivní vědomí lidstva, jak lidi kolikrát říkají, že peníze jsou zlo jako života, tak já, když se naladím na ty peníze skrze tu svoji frekvenci té prospěšnosti, té pozitivní energie, tak já cítím neskutečnou úzkost a bolest. Že ty peníze, jakože je na ně tuhle házeny, přitom ty peníze takový nejsou a nechtějí takový být.
Jo, ale my si zase skrze to, že jsme v tom chumlu a v tom guláši, tak my si neuvědomíme, že ta touha pomoci a manipulaci zneužívá ty peníze. Že ty peníze jsou vlastně zneužitý. Mm-hmm. Takže je to, někdy je to dar, to takhle jako nacítit, někdy si říkám, že pak rád bych byl i v takový té pozici, kde to nevnímám, protože opravdu cítit pak tyhle ty různé pozice. Samozřejmě mám to i v té prospěšnosti toho života, že třeba v běžném životě jsem vůči tomu imunní. Ale když tam dám nějakou myšlenku nebo vidím, jak se někdo k něčemu nebo k někomu chová, a pak nacítím, co tam vlastně probíhá, tak říkám, cítit tam takovou tu bolest, tu úzkost, z toho, jak ten člověk zbytečně to vnímá nebo chová se jinak a vlastně, a ještě navíc, si ani sám neuvědomuje, že vlastně sobě tím způsobuje i bolest a vlastně, jakoby řeknu, zátěž v tom životě, tak je to fascinující. Kolikrát bych si přál dotknout se třeba jako toho člověka a v ten okamžik, aby on tam vnímal ty vhledy. Což možná k tomu někdy dospěju, bylo by to krásný, jako tomu člověku v okamžiku, jako pustit tam v uzovkách nějaký krátký film, jak tu situaci mohl prožít jinak. Protože vnímám, že tohle u nás je, proto vždycky i říkám, že toho poznání dojdeme dřív nebo později. Jo? Tím myslím, že člověk, který toho nedosáhne nebo to neotevře vlastně v průběhu tohodle života, tak vlastně vnímám, že tam přichází něco na sklonku jakoby toho života a smrti, kde najednou ten člověk jako prozře a vidí vlastně, jak ten život v určitých situacích vlastně v úzovkách měl skrze tu pozitivní energii probíhat, ale jak on probíhal, jako řeknu v podstatě skrz tu svou nevědomost. Proto pak plno lidí mi i třeba popisuje u těch příbuzných, když třeba měli odejít, že třeba jedno ráno najednou začali brečet, prosit o odpuštění, co udělali, jo, a dochází tam k těchto fázích, tak a vlastně ty lidi jim odpustí, proběhne tam úžasná vlastně propojenost, tak vlastně třeba ten druhý den ten člověk odejde, nebo i ten den. Jo, že tam ty lidi popisují, že byl zajímavý zlom, kdy vlastně ten člověk, jako i sami řeknou najednou, on musel to vidět jinak. Protože jinak sám by, jako třeba, samozřejmě někdo to zase může mít ze strachu, jako z toho, aby si pak, jako když bych obrazně řekl, aby nešel do pekla, taky to může být jako vědomě strojený, jo, samozřejmě to tohle může spíš, existovat. Že se to otevírá, ale, že? Ale to ten člověk ano. Jako z té rodiny by cítil, jo, že to není v té upřímnosti, jo, ale prochází tam tyhle ty okamžiky. Znám i případy, který to, kde mi třeba klientka řekla, můj táta, ten se nezlomil vůbec do poslední chvíle, jel tam prostě jako to svoje. No a bohužel, ale je to kolikrát i v tom, že byl tak jeho duše, nebo to nastavení tak v pasti, že prostě on to jinak neuměl. Takže bude mít v úzovkách třeba na to čas další inkarnaci. Určitě. Kde s ním v podstatě na bázi toho, jak to bylo tady, asi nebude vyloženě lehký, jakoby s ním žít, ale doufejme a jedině i z té pozice té rodiny mu můžeme požehnat jako k tomu, aby toho došel, že jo? Ano. Martine, já bych ti chtěla poděkovat za tvé nádherné, ale hlavně výživné povídání, předávání svých zkušeností. A ještě bych ti chtěla poprosit, co bys na závěr vzkázal divákům. Tak, já děkuju i za pozvání a chtěl bych vystihnout nebo shrnout nakonec, že opravdu to nejstěžejnější, to nejdůležitější a to nejcennější my opravdu máme v sobě. Takže naslouchejme sobě, nechejme se od toho okolí pouze inspirovat a ne přizpůsobovat. Každý jsme dokonalý. Každý. V každém člověku, potenciálně samozřejmě, kdo mi přišel na tu práci, i když ten člověk sám o sobě říkal, že je naprostá nula, že neumí nic a to, tak v tom je to kouzlo. Jakoby řeknu, že každý máme něco. Protože my bereme, ještě když bych si dovolil na závěr dát jeden jakoby příklad, který jsem samozřejmě domněnkou jako vytvořil, ale nedivil bych se, kdyby něco takového probíhalo, že měl jsem třeba ženu a u ní nejdominantnější energií byl úsměv. A ona sama řekla, to je hezký, ale přijde mi to trošku málo. Já říkám, ze své pozice to můžeš vnímat málo, ale pro ostatní je to neskutečně moc, protože jsem vytvořil třeba, mě jde i kolikrát vytvářet, nebo mě napadají hezky jako příběhy, ono možná se to tak stalo, možná ne, ale napadne mě vždycky perfektní příklad a řekl jsem, že můžeš jít domů a míjíš se s člověkem, jakoby řeknu třeba u mostu. A vidíš jakoby muže,
který jde, je takovej smutný a tohle, a ty se na něj hezky usměješ. A ten muž najednou zvedne hlavu a jde dál. A ty jdeš domů a vlastně cítíš se jako skrze celý den méně cena. Že zase v práci nic moc si neukázala, podceňuješ se, jo, nebo takovýhle. Nevnímáš ty svý silný stránky, vnímáš takový určitý stereotyp života. Ale neuvědomuješ si, že tvým darem je úsměv. A ty totiž nevíš, protože tu vnímavost samozřejmě skrz tohleto všechno nemáš, takže ty si neuvědomíš a nevidíš to, že ten muž, na kterýho ty se usmála, jsi mu zachránila život. Protože jeho xkrát opustili ženy, furt mu něco vyčítali, nechali ho na holičkách a on šel na ten most skočit a spáchat sebevraždu. Ale to, že ty ses na něj usmála, že jsi to cítila a ty si vlastně dala svůj největší dar života, kdy si jim to zarezonovalo a v ten okamžik on mohl cítit, to není náhoda. A mohl tě v podstatě vnímat jako anděla, který mu ukázal, nevzdávej, to jsou ženy, které se na tebe, i když tě neznají, mile usmějou, protože nejsi troska, tak ty si vlastně udělala to, že on neskočil a dala jsi mu šanci života. Takže tam je pak paradox toho, že tak, jak my se vědomě vnímáme, tak my plno věcí pak bereme jako v nehodnotě, že to je určitá jako povinnost, když bych řekl. Jo? Protože to je to samé, jako my začneme chodit, že jo, dítě udělá první kruček a celá rodina, ježiš, ježiš, to je miláček, ten udělal první kruček, to je tak krásný, že jo, nejlíp to mít ještě nafocený, že jo, natočený. Ale v 10 letech nadáváme, jak to dítě lítá, že jo, všechno. A už vlastně jako nevnímáme to chození, že to dítě chodí jako dar. Samozřejmě taky by nebylo vhodné, aby tam byla duševní vyšinutost každý den, abych si dával pusu na ruce, na nohy, že jo, že vlastně jsem za ně rád. Ale mělo by tam přirozeně jakoby být právě to přijetí té dokonalosti a toho uvědomění si, že ten život je dar. Jo, protože pak přesně můžu k sobě přistupovat neohleduplně a pak třeba řeknu, můžu přijít o nohu, že jo. A najednou si pak zpětně uvědomím, jak ta noha vlastně pro mě byla cenná, že jo. Proto je důležité jít do sebe a opravdu se vyzdvihnout, že tu hodnotu máme všichni. Ať jsme v jakýmkoliv stavu, okamžiku i situaci toho života. To, že dneska je někdo na ulici, neznamená, že zítra nemůže být jinde. Moc děkujeme. Taky děkuju. Mějte se krásně. A vezmeme tě za slovo.